Tak, pan Odvárka je tady. Je tady, tak jsme všichni, skoro všichni. To je důležitý. Tak, teď se tady podíváme na pár novinek takových. Tohle se mi zdá výborný. Tak a můžu dál skvěle jezdit mimo obec, nikdo mě neuvidí. To souvisí s tou karanténou, že když pojedete tak, tak si vás nikdo nevšimne. Nabourala s milencem v autě, na pomoc přispěchal nic netušící manžel. No tak pro jednoho horší než pro druhýho. A tohle je dobrý, prodám Škoda Octavie, vhodná na cestování mimo okres a výlety po 21. hodině. A pak tady mám cvičení pro seniory, to se mi zdá ideální, to hodlám cvičit taky. Tohle hodlám cvičit. And over to the right, and stretch limbs. And then walk tall away. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.